Den. To chvilku vyzeralo jako na zjazdě. Vy jste tady o tom lyžování mluvili, že jo? O lyžování. No, na sjezdu. Jo. Prepač, já se musím mentálně na teba nastavit. To znamená, že si dali tuto nastav vodu. Nastav se mentálně, ať nedojde k nějakému zmatku. Jo. Já bych právě byla velmi ráda, kdyby k zmatku došlo. Mm-hmm. Dobře. Lebo zmatky jsou dobré. Všetci jsme zmatky, ne? Je to tak. Počuj, pokojně, daj si nožku. Hocikam, jasně. Použil jsi dezinfekciu na nohy? Já jsem je měl celou dobu v takovém tom lavorku s tou dezinfekcí. Ah, okay. Jak jste tam měli pro mě připraven. Okay. S nápisem Jaroslav Dušek nohy. Čiže ty jako chodíš všade bosý, tak my, čo si dezinfikujeme ruky, ty máš aj takové nějaké nožné pumpičky, jsou pro teba někde připravené. Já nechodím všude bosý, ale na jevišti chodím bosý. A má to nějaký význam? Lebo já vím, že akože treba cez nohy cítit zem, ale já mám pocit, že tu je ještě aj kopec, že základu, to jsou garáže pod tým, že... No a ještě tam můžou být boty. No a vidíš, takže ty si aspoň jednu vrstvu si oddělil. Sundávám vrstvu. To je, to, jak si má mnoho důvodů, ale ve skutečnosti je to proto, že jsem tak zvyklý. Uh-huh. Mně je tak dobře. OK, já tomu rozumím a chcela bych to tiež zkusit, ale... Sizuj boty. Mám se vyzuť teraz? No, teraz vždycky to musíš udělat tu chvíli, já nevím kdy. Já nevím, jakože já to tak... Až to budeš chtít vyzkoušet, tak sizuj boty. Protože... Ale já tě vnímám jako takovou, to... jako víš, jakože duchovnou autoritu, když Dušek povede, že vyzuj se, tak je... se vyzujem. Tak sizuj. No. Takže to jsou tak staré sandály, že oni se lúpu. A teraz jste len radi, že máte rúška. Tak vám poviem. Je to velmi príjemné. No tak. A vieš čo, začala by som, a vlastně my jsme už začali, ale zamýšľala som sa pri tebe nad tým, že keď sa ľudia dozvedeli, že tu budeš, samozrejme, že sa tešili na všetkých našich hostí, ale na teba sa tešili tak o niečo viac. A mám pocit, že prišli sem ľudia, ktorí ani sem bežne úplne nechodievajú, lebo že tu budeš ty. A čo sa tady normálne deje? Víš, to... Núda, no. Ale... Aha, je takhle. Ale že konečne si teda prišiel. Tak, že ako to ty vnímaš, že ty sám vlastne si zastancom toho, aby žiadna osoba nebola akoby viac uctievaná možno ako iné, že viac vidíš tú múdrosť v prírode ako v nejakých iných ľuďoch a ty sa sám stávaš takým momentom nejakého uctievania. Ja sa tým nestávam. Mhm. Ľudia si to niektorí z teba robia. Robia, no. Ja sa asi obujem zase. Takým... Tak ja viem, že to je ich vec, ale že či to vnímaš niekedy? No, niekto mne má rád, niekto mne má za blázna, niekto za takového nejakého pitomce, niekto za ezobiznismena, nebo jak to říkají. Jo? Niekto mne nenávidí. Uh-huh. A ano, ano. A úplně je mu zle, když mě spatří. Takže, nebo takhle to tam píšou aspoň. A takže je to úplně různý. Tak já nemám nějaký pocit, že bych byl nějak speciálně uctíván. Myslím, že i hodně lidí mě má za takového nějakého blba. A těba se ještě někdy něco dotkne? Lebo já mám ego, nevím, či víš, jsem ti hovorila asi. A někdy se ho něco dotkne, že já to mávám. Že ty už také to vůbec nemáváš. No já nevím. Mhm. Musíme to nějak zkusit, já nevím, o co jde. Uh-huh. Chápeš to? Já se učím být v té přítomnosti. Uh-huh. A pro mě je velmi komplikovaný z té přítomnosti vystoupit do nějakých jako teoretických jako představ, uh-huh, že se mě něco dotkne. Okay. A tím pádem vlastně nevím, tak asi by, nevím. Nevíš o tom. Co by jako se stalo, že by mi někdo řekl třeba, co myslíš? No nevím, jste ubohý blb. Zkusíme to, dobře? Nebo jste, já nevím, ezoterický podvodník. Ubohý blb sa mi páči viac. Ubohý blb. No tak kdyby mi někdo řekl, jste ubohý blb, tak bych si ho prohlédl. Mm-hmm. No. A hned by bylo jasné, o kom mluví. A
Na to je historka, taková čínská historka, jak byl někde nějaký staříčký mistr uznávaný a pak byl takový podnikatel dobrý, velice dobrý podnikatel, taky uznávaný a ten pořád jako toužil se setkat s tím mistrem a chtěl nějak jakoby s ním změřit ten intelekt nebo tak něco. A pořád nic, dlouho nic, a nakonec ten mistr, tedy ten staříček nějak svolil a tenhle ten podnikatel tam vyrazil, ten mocný muž, bohatý, přišel tam, pozdravili se a ten staříček řekl, jak mě vidíš? A on mu řekl, vidím takový suchý hovno. A jak vidíš ty mě? On řekl, já vidím Boha. Mm-hmm. A ten podnikatel přišel domů a říkal svojí sestře, hele, ta jsem utřel dětka. Představ si, pompry, jak mě vidíš? Já mu říkám, suchý hovno sraštělý. A ona řekla, no a co bylo dál? No, pak jsem se ho zeptal, jak vidí mě? A co on řekl? No, že vidí Boha, rozumíš? A ta sestra mu říkala, ty jsi tak hloupý. Každý vždycky mluví o sobě. Existuje... Nic, já jsem dělal... Nebo já ještě, jako by ti řeknu ještě jeden takový příklad, který mám rád. Existuje spisovatelka Naomi Aldortová. Píše krásné knihy o dětech, nebo jednu tu knihu významnou napsala. Vychováváme děti a rosteme s nimi. A té se stalo, že byla... Nějak jí povolili nervy a ona byla jakoby nespravedlivá nebo agresivní na svého syna. Mm-hmm. A on se na ní podíval, malý syn, a řekl, mami, proč se k sobě takhle chováš? Mm-hmm. Ano, většinou... To je ono. Jo, že já to beru tak, že ten člověk se chová k sobě nějak. A většinou kričíme proto, lebo seba přestáváme počuť. Taky, a když si člověk sebe neváží, tak třeba se rozčiluje. Mm-hmm. Protože kdyby si vážil sebe, tak se nerozčiluje. Ano, lebo vlastně sebe robí zle, já ti úplně rozumím. A ty jsi ináč velmi moudrý a i pekný člověk, jsem ti chcela povedať. Ty jsi tak hodná. Ale nezapomeň. Nezapomeň, že zároveň jsem blb. To, jako to na to vůbec nezabudám. Mám to stále na zřeteli, proto velmi opatrně s tebou komunikujem z tohto důvodu. Ale keď si hovoril o tom, že teda si v tej prítomnosti a to si ľudia tetujú na nohy tu a teraz. A neviem, že či to úplne... Ale mají to na noze pak. Presne tak. A už to není tady. Je to tady. No, je to tam. No. Ale aj na nohe je dobre. Je. Lepšie, jak nikde. Ale že keď sme sa bavili, keď som počula nejaký rozhovor s tebou, lebo ja si vždy hovorím, OK, ja pracujem s diárom, ja musím plánovať tú budúcnosť. A mne sa veľmi páčil tvoj výraz ohmatávanie budúcnosti. Že ako pracovať v tej prítomnosti s tým, lebo zase nemôžeme sa tváriť, že neplánujeme, aj my sme sa dohodli na dnešnom večeri. A to žite v prítomnosti, niektorí ľudia berú tak anarchisticky, že vlastne hoci čo sa stane a nemusíme nič plánovať. Takže aká je tá tvoja práca s tým konceptom tej budúcnosti v tom, ako fungujeme s časom? No práve, to by byla taková... A na to asi tady není čas úplně. Čas je iba protože, koncept, Jardo. Právě proto. No, protože bych se musel mluvit o čase. Uh-huh. O pojetí času. Protože my jsme zvyklí na takový pojetí času minulost, budoucnost, přítomnost. A máme představu, že ta časová osa jede jako z minulosti takhle do budoucnosti. My to máme zleva doprava, že jo? Jsme zvyklí tak uvažovat, že teda vlevo je minulost, vpravo je budoucnost. A to je celý omyl. Toto už je nesmysl, protože čas běží v cyklech. On neustále rotuje, jde dopředu i dozadu. A díky tomu, že běží v cyklech, v takových zpětnovazebných smyčkách, jak můžeme vidět na planetách, na galaxii, na stromech, které rostou, přemění se v semínko, spadnou do země, vyrostou další stromy, přemění se v semínko, člověk se přemění ve spermii. Jo, jako couváme, rosteme a zároveň se smrskáváme zpátky. Ten čas pořád pulzuje takhle. Takže už vůbec ta představa té budoucnosti je v mém případě trochu jiná, protože já vím, že už byla, že už jako, a teď se to houpe takhle, takže ta budoucnost je něco, co bylo, co přichází znovu k tomu, aby bylo obráběno nějakým způsobem. No a dívám se jenom tak na to, do toho času, když se jako koukám do toho diáře, tak vždycky někdo třeba říká, co kdybychom udělali tehdy a tehdy něco, a já se tam tak dívám a třeba říkám, to nepůjde. Ale já nevím proč. Já jenom vím, že to nepůjde. A nebo vím, tohle je dobrý, to půjde. A já si to poznám podle toho, že si u těch věcí třeba v diáři u některých udělám otazníky.
To jsou ty, kteří jako nevím, jestli budou. Mm-hmm. A pak tam jsou někde jako by vykřičníky, nebo tam to už je. A to většinou se opravdu přihodí. To se stane. Takže takhle jako by se podívám někam a tam vidím, jestli to tam je nebo není. Já třeba, když mě bylo 30, tak jsem se podíval na sebe v 60. A to teda jsem zvědavý, jestli to bude to, co jsem viděl. A co jsi tam viděl? No to vám tady nemůžu říkat. Tak iba povedz, proč? Čo jsi měl na sebe. Ne, to takhle právě nefunguje. Co jsem měl na sobě? Ano, v 60. Kraťasy bílý a bílou košili s krátkým rukávem. No len to už teraz vieš a se tak oblečíš. No. Nejsem hloupej, přece. Co? Ale ono to bylo, já jsem tam i nějak vypadal a to bylo taky zajímavý. No. OK. Že nějak úplně... A byl jsem někde. A byl jsi někde, dobře? Tak to necháme. Někde ne, na neobvyklém místě, tak jsem zvědavý. Ty si želáš něco někdy? Jo, před spaním někdy. Než usnu, tak mám takový přání, abych vstoupil do kontaktu, do spojení s nejhlubšími energiemi, které jsou, abych se potkal se svojí nejprůzračnější bytostí, abych přál všem lidem to dobré, všem bytostem, a to dělám před spaním. Ale neželáš si věci, já nevím, v tvojom životě, aby se splnili, lebo dnes jsem viděla také video na YouTube, že ako si správně prijať. A si hovorím, prečo? Tak na to ti řeknu historku. Já mám kamaráda, on je jasnovidec. A jeho, a to už je stará historka, je to dávno, a jeho požádali kamarádi, jestli by mohl ovlivnit losování čísel sportky. A dali mu ty čísla, on si sednul k té televizi, soustředil se a omdlel. Upadl do bezvědomí. A když ho probrali, tak řekl, je tam strašná tlačenice. A já to takhle nemám. Já přijímám to, co je. Já se učím to přijímat. A zároveň vím, že něco se děje a něco přichází a učím se tomu nepřekážet. Jo. Ono je například pre mňa je želať si, lebo někdy jsem si zvykla želať, lebo to tak se má, lebo ľudia ti želají aj k narodeninám a ty jsi taký, máš taký záväzok, že by si mal byť zdravý a šťastný, lebo ti to oni želají, nechceš ich sklamať, takže potom sa snažíš byť zdravý a šťastný, lebo oni je potom to je to náročné. Čiže je to aj také únavné očakávať, že sa ti splnia tie želania, lebo vlastne si stal tak v strehu, či už sa to deje, či už to prichádza, či už som naplnil ten cieľ. A takto je mi oveľa, oveľa ľahšie a lepšie, lebo veď sa to tak udeje, ako má. Ja myslím, že tenhle ten Ježíš říkal: modlete se, ale neobchodujte. Aha, aby to nebyl barter nějaký. Hodně lidí chce barterovat. Aha. A tam je Ježíš, jaká tlačenice. A ty kupuješ vůbec darčeky lidem? Tak taky něco koupím samozřejmě, no. Ale je pravda, že u dětí, zejména u toho vnuka předposledního, teďka máme ještě jednoho, kterému je 8 dnů teprve, tak u toho předposledního mu ty dárky tam nechávám jako po indiánsku, jaksi bez toho, že bych mu je předával, nechávám je jenom v jeho prostoru a on jako neví, že to je ode mě, protože indiáni dávají dárky tak, že je zanechají. Mm-hmm. Zanechají to v přítomnosti, v prostoru toho člověka a nepředávají to s takovým tím, tak co, podívej, líbí se ti? A jsem pro tebe sehnal. No bylo poslední, co tam měli už. Tam jako to. A, tak to oni tak nemají. A oni to... Nechaj prostě v prostoru a ten člověk to buď to najde, nebo nenajde a buď to pochopí, nebo nepochopí, od koho to asi je, a to se mi ohromně líbí. Takže dárek třeba koupím, ale někdy ho takhle jako jenom pošlu nenápadně do prostoru. A k tebe se tak dostávají dárčeky? Pořád. A je to vždy pro těba určené, ale nevíš, či nevezmeš něco, co... Já už jsem tak zblblý, že si myslím, že všechno je pro mě. To jsme to beru. Tak zanechali pro Jardu, jakože indiánsky. Tak tady právě Petr Kracík, jak našli slepíše. A slepíše? Slepíš je had. Slepůch. Co není had. Uh-huh. Má takový nějaký ty zakrněné nohy. A on ho našel, takhle ho nesl v ruce a tam chtěl to ukázat někomu. Tam takový kluk malinký běžel a on říkal, kluku, pojď sem, podívej, slepíš. A ten kluk řekl, děkuju, vzal si ho. A to ještě si přece, že ako to celé vnímal ten slepuch. No.
ten šel z ruky do ruky. Ten koukal. No, ten nekoukal. No. No.